A je to tu? Už jsem vlastně zapomněl, jak vypadá náš domov. Zapomněl jsem jména papoušků. Hell yes. Jsem to ale Hulvát. Bobby, nebo jak se jmenuješ, čau! Hoši, jak s vám bylo doma, kurva. Nebudete mě sledovat, máte tady svoje? Nějaký bidýlka, nebo nějaký zrní, sežeňte si. Jo? Zůstaň. Čekej. Já myslím, že v minule, před 7 lety, jsme byli pro hodně diamantů. Ano. Je to tak. A ty si tady necháme z jednoho prostého důvodu. Proto, kdybychom ztratili diamantový armor. Když ho ztratíme, tak jsme v klidu, můžeme si vyrobit úplně novej. Tak, co máme u sebe? Nevím, proč mám u sebe. Hele, mám nezničitelný luk. Krutě, tak ten jeden si tady necháme. A půjdeme teda do toho divného světa. K tomu budeme potřebovat hodně jídla. Chleba, jak nás nají chleba, čet? Jak nás nají chleba? S čím jsme měli minule problém? Minule jsem tam rozhodně neměl. Potřebujeme torčky. Luk jsem dal do špatný čestky, ano, já jsem si to chtěla k diamantům, jakože to je vzácný, jakože ne. Potřebujeme něco, minule jsme tam na něco, strašně jsem tam minule nadával na něco, že nám něco chybí a byl jsem z toho strašně nasranej. A nějaký zlato na sebe tam potřebujeme z jakýho důvodu, zapomněl jsem to. To jsme tam minule ztratili, všechno zlatý. Na YouTube se furt všichni rozčilují, ať si dám popisky k těm věcem, ale já prostě to neudělám. Tady nejde o ty popisky. Jde o to, že já ty bedny nedodržuju. Já to tam dávám, jak se mi vole zachce. A potom mi průser, no. Tady vůbec nejde o ty popisky. Helm. Mám udělat zlatý helmet, teda. Tak. Mám ho načipovat. Jsem zapomněl, jak se to dělá. Počkejte, já se hnedka, co to je? Potřebuju lapis? Lapis mám určitě. Mi netvrď. Kamu? Já nemám levely na ty upgradey. To nedělej. Nemám ten zlatý upgradeovat. Waste, OK. A my potřebujeme upgradenout diamond, ale až budeme mít level. Kolik máme? 23, potřebujeme 30 level. Proč dáváme vůbec zlatou helmu? Z jakého důvodu? To je nerozbitný v tom, já jsem to zapomněl, něco... Je to proti ohnivým píčusům nebo něco takového, je to v tom netheru, si vzpomínám. Z nějakého důvodu jste to tam chtěli. Nepůjdou po mně praso lidi, dobře. Tak. Ale mám si tu diamant, já si tu diamantovou vemu sebou, nebo ji mám tady nechat úplně. Ježíš, ta hudba. Mně se ta hra vlastně ani nedá hrát. A víte proč? Protože mě se u toho chce spát, mě je u toho... Mně fakt přijde Minecraft, než půjdeme do té pičoviny, tam se probudím. Ale tady doma je fakt safe place. Fakt věřím, že hodně lidí fakt utíkalo do Minecraftu před svýma problémama. Víš co, rodiče se třeba hádali, neměl super to nejlepší věci v realitě, ve škole. Ale... Tady jsi měl svůj dům? Tady jsi měl svoje kámoše? Měl jsi ohýnek a byl jsi tady v bezpečí? Věřím tomu, že hodně lidem to pomohlo i mentálně, psychicky, jako no shit. Hoši, z čeho vyrobím klacky? Já jsem to zase zapomněl. Mě to taky sere, jak otvírám ty bedny furt dokola. Mám nějaký plenky. Uděláme hodně plenků, hoši, uděláme hodně klacků. Počkej, jak se dělá klacek. Pičo. A teď potřebuju klacek a co na oheň? Uhlí, to jsem taky donesl, hochu. Nemůžu vypnout zvuk otvírání čistě krabic, to by mě úplně jakože pomohlo... To by mě úplně jako vyřešilo veškerý potíže tady. Z čeho se dělá uhlí do prdele?
Minule jsme... musíme mít uhlí, Jochu. Byli jsme fakt nejdál. A dovalil jsem nejvíc věcí, diamantů a všeho. Chceš mi říct, že jsem vyházel veškerý uhlí? To je blbost. To je blbost. Když jsme byli v zemi nejdýl. Zprávě uhlí nekopal, hej, nejvíc. Mi řekni, že jsem nám nechal veškerý uhlí a vzal jsem jenom... No, tak jsem čurák, no. Co ti mám na to odpovědět slušně? Že jsem idiot? No jo. Nebo jsem to vypálil? Hovno, nemám v peci nic. Já jsem se úplně vysral na uhlí. Z čeho vypálím nějaký uhlí? Z nějakých plenků nebo něco? Já tam něco napálím, ty plenky jsou zadarmo. Matěj tady řve kvůli plenkům, vole, aby se neposral. Nahoře nemáš pec. Ne. Nemám. Loguji. Kolik máš z tohohle uhlí, to chci vidět. Ale já musím dát tam uhlí a zatopit ti. Víš, jak to myslím, dívej. Tohle není moc kšeft. Chápeš? No. Tady za rohem bude jeden pro pár uhlí, ale zatím ať se to tady zavalí. Top těma tyčkama, tobě dám na piču. Zůstaň, Bobe! A ty taky... Johne. To je Bob a John. Večer, tak to si zdřímnu. Škoda dřeva. Dřevo nandáme hned. Už mě zase stresuje tečet to Minecraftu, kurva. Už. Klídek, musíte... Hele, to, že se díváte na Minecraft se mnou, je s tím, je kvůli tomu, že... Ne, takhle, musíte vědět, že to bude o nervy. Jdeme si v klídečku pro nějaký uhlí. Já nikam nespěchám, já se v tomhle světu cítím fajn. Čau, žádný souložení, dívej se, kdo vás má tady živit, vole? To nejde takhle, já mám jenom takovouhle ekofarmu. Schůna mě zavolají policajty, že tady nemáte místo. Nebudu zabíjet je. Doufám, že jsem zavřel dveře, tak nějak si to nepamatuju. Tady kousek, si pamatuju, že je díra do země velká a tam musím najít uhlí, netvrď mi, že ne. Teď to zase nedělá skoro žádný zvuk, tak já, vole, netuším už. Ej, to je... Ale, varle, tohle ne, tohle není ono, tam je větší jeskyň. Seženem pár uhlí a půjdeme do Netherlandu, nebo jak tomu říkáte. A tam nám chybí, tam nesmím ty, jo, já vím co už, já vím co už. Já vím, já jsem to tam minule dojebal a rozbil jsem ten spawner, abyste se všichni posrali. Co to je? Tadle stavba vypadá, jako by ji postavil nějaký idiot, takže já, hochu, nevím, proč jsem to udělal. Já jsem odsaď hledal domov. Jo. To jsem byl já. Takže tam bude díra, nebo tam jsem se vykopal z nějaký prdele. Vodu si vemem do neteru, ale teď jdem pro nějaký uhlí. Ale jo, to jsem udělal já, hochu. To jsem udělal já, teď je otázka, jestli tam je díra nebo není. Hele, čau, jídlo. Ty vole, jsem dostala za Saigon. No, tak tady ta díra není. Tady ta díra není. Čet, já lovím jenom, dámy a pánové, já lovím jenom jakoby divoký kozy. A tady ty koně. Zebry, slepice, ovce. Kde je tady díra? Když nehledám díru, tak ji vždycky najdu. Neboj. Mám masa. Kolik obnovuje chleba? Píše se to u toho? Ne, to ti prostě neřekne ta hra. To si musíš vyzkoušet. Teď jdeš správně, jdem do díry. Hej ho. Až chodit do neteru, je lepší doma sedět a brousit sekeru. Hej ho, nač chodit do neteru, je lepší doma sedět a brousit sekeru. Ne, domov mám tamhle. Vůbec nevíte, če, tady je badíra. Tady je díra někde, já vím to, tady u těch šulibrků. No, dívej. Nepodceňujte moje
schopnosti. Já jo. Já, když jdu do lesa, tak se jen tak nestratím, chlapci. Protože dělám otisky v zemi tím, jak jsem tlustý. Takže jdu prostě zpátky jenom. A dokonce tady máme i rychlou vodu. My jsme nedostali fakt ani jeden novej subscribe od subchatu. Tak četo, jsem teda pěkně zklamanej. Jiní streameři mají teda úplně jiný teda podmínky. Hlavně na ten stream chodí častěji možná, ale to je jedno. A když přijdu, tak je to svátek aspoň. Tamhle to je uhlí? Hele, čete, já se nechci rozbít. Čau, sapiátore. Ale. Já neumím chodit těma vodama, mě to fakt sere. Že mám dost sabů. Tyjo, viděl jsem streamera, co má 300 diváků, nebo 200 diváků a má 1890 sabů, kámo. Chápeš to? Na 300 diváků. Co tady, vole, vůbec... Na kopu prdelček. Hell yes. Kde? Počkej, v klidu, ticho. Já jsem spokojený, čet, já vás zlobím trochu, musím vás trošku vyhypovat, já to jinak neumím. Musíš, víš, to není v takhle dole? Co tady hoří, proč to svítí? Hell yes. Nad sebou máš uhlí, tak se tam vyskládáme, ne? Nemáme čím? Do prdele. Nad sebou máš uhlí, a jak se tam mám dostat? Já se tady fakt rozsekám. Mrtku. Chcáči! Hele, počkej, tam mám plán. Támhle. To je uhlí? Tak to je úplně jednoduchý. Hele, proč se tamhle zbíhají tamhle ty chlapy? Všichni vidíš to, co tam dělají. Bacha, se jich nebojím, já mám full diamond. Doufám, že to hochu vylezu dřív, než se... Proč je tak pomalu? Nadechni se. A jo, ty můžeš takhle. Co ti nepřátelství? To nevadí, nevadí, já mám plán. Ty pičo, ty jsou vzteklý, ale... Co to má na hlavě? Ten Pepega. Tady jste měli někde uhlí, chlapi. Já nechci nic víc, než uhlí a jdu do prdele. Jestli se mnou chcete měřit, tak jste v hajzlu. Tamhle je uhlí. Tamhle, přímo vidím. Počkej, já si to nějak označím. Tamhle. Hell yeah. Tak. Počkej, já se dojím, dokrmím. Zkusím chleba aspoň, jak funguje. Přijde mi, že po něm bude žížeň. Až? Ty vole, chleba je dobrý. Tak, a počkej, to byl někde strom a tady někde to bylo. Oni mě budou obtěžovat, chat. Nebo oni se mě dostřelej, to je pohoda. Bude. Jestli mě se střelej dolů, tak budu nasranej. Chat, kde to bylo to uhlí? Sundej lukem, já nemám šípy. Mám jeden. Epic. Tady byl někde ten Tady někde bylo to uhlí. Lopata. Já jsem, já vím. Podle mě bych neměl kopat pod sebe, to mě už učili lidi na Minecraftu. Ale já ho chci rozkopat, toho týpka. Nevrč. No, tady někde najdu uhlí. Hell yes. Aspoň sem přijdou, pojď! Pojď! No! Hop! Ke mně! V noze! Ty vole, ksodoši, vy to jedete! Vítejte! Hele, tady to někde bylo, to uhlí, najdem ho. Hlavně nespadnout. Hlavně nespadni. To je to uhlí tady není? Ještě tady to uhlí někde bylo, neserte mě. Tvoje, to bych dřív natěžil dřevo a z toho dřeva bych si to uhlí vyrobil, ne? Chat, vy mě úplně, vole, mystifikujete. Uhlí najdeš prakticky kdekoliv. Let's see. A já jsem, ale tady ale bylo někde, já to vím.
Já nejsem vůl. Byli jsme naproti a bylo tam uhlí. Kde seš, kurva? Já jdu normálně ven, já jdu normálně ven a podívám se a uvidíte, že jsem kopal přesně vedle. Až na tu plochu, co tady před tebou. Já tě chčiju, Matěj. Sleduju, jo? Hej, držubu. Já chci vědět, jaká jsem pepega. Já prostě chci jenom vidět, já si jdu teď jenom podívat, jaký jsem idiot, jo? Tak a dívej, jo. Tamhle je uhlí, já ho vidím, tamhle, jo, ale to nevadí, počkej. Já si to jenom oběhnu teď a zajímá mě, jak moc mimo jsem byl. Jen tak z prdele. Jen tak z prdele. Hell yes. Já jsem byl úplně přesně, kámo. 20-minutový odpočet k pádu do lávy začíná. Kosáku, jdi do prdele. Děkuji ti za 9 měsíců. Ale hej, uznejte chat, že mám dobrý orientační schopnosti. Byl jsem tam. Byl jsem úplně přesně, skoro. A to uhlí bylo i tady někde. Támhle je uhlí. Počkej, kdybych uměl stavět, tak je všechno jednodušší. Vím úplně přesně, kde to uhlí je. Máš kbelík s vodou. To je pravda, ale já už nevím, kam se chci spustit. Hele, támhle! Tam na té ploše, to je úplně v klidu, tam mě možná Matěj posílá, ale dívej. Konečně dobrodružo. Nejvíc, čekuj. Teď ti ukážu uhlomaker Karel. Já jsem čurák. Já jsem čurák. Neboj. Co mám držet, abych nespadl? Tabulátor? Nebo co se to drží? Kurva, kapslok, ne, to nefunguje. Čet, mám závrať. Hele, uhlí. To bylo všechno naplánovaný, čet, abych přidal trošku adrenalinu. To víš. Kurva, to jsem však kvůli těm dvou pičovinám. Nemáme světlo a jsme jako v zemi, bych chtěl jenom říct. Nemám u sebe ani jedno světýlko, ale já už si ho můžu vyrobit. Počkej, tady se nedají vyrábět světýlka, ne. Jen tak v craftingu, co to dělám. V téhle úrovni zkuš těžit. Tady můžu craftit. K tomu nepotřebuješ stůl. Čet, já... Já jsem rád, že jste tady. A uhlí je v hajzlu. Použil jsem uhlí, abych našel další uhlí. A nebojte, už je všechno v pořádku. Máme světlo. Člověk se hned cítí líp. Ale hochu, to uhlí je jak diamanty pro mě už. Já mám vlastně víc diamantů než uhlí. Si vemu zpátky. Tamhle. Půjdem tamhle na tu plochu. Tak počkej, já se nás tam zkusím dostat. Kde mám to světýlko? To si vemu, to je vzácný, drahý, jak svině, kde to je? Takže shiftem nespadnu. To je pičovina. Matěj. To je blbost, dobrý, uf. Dobrý. Tohle je docela adrenalin, jako neříkám nic. Nedá se stavět takhle nějak líp, jakože? Takhle se to podle mě nedělá, hochu. Tohle je trošku valba. Takhle se to podle mě nedělá, co kdybych ho pustil třeba teď? Čet, nemůžu... Ty mrtku. Doufám, že sem nepůjdou tady ti magoři teď, jako nemám náladu na ně úplně. Tady je úhelnej důl, vole. Ale jsou tady potíže i. Kdybych šel radši kácet stromy za barák, tak vůbec nemám takovýhle problémy, do čeho to mě to serete. Nesebral si, co vytěžil, ty vátěn, vytěžím, vole.
Hele, a ty šípy proč nebere cápek? To nejde? Dio, aha ne, sorry. Co neuvidíme, vole, teď těžím. Máš skoro nejlepší vybavení ve hře, nemazli se, a jsem našla plejže. Čet, uhlo. To má Ostrava. Hell yes. Sorry, to byl vtip. Ahoj. Jsou tam uhelný doliny. Tamhle. Tamhle, tam ty vole. To bych nesměl být, Karel. Architekt. Čekuj, úplně přesně. Lezl jenom kvůli těm dvou. Fety, vydej se hledat kamenný biom. Tam je nejvíc uhlí. Nebo si postav automatickou farmu na dřevo a ještě automatickou farmu na vypalování uhlí. Tak to po mně chceš hodně, brácho. Já tady mám uhlí, mě to zatím stačí. Díky, bráško. Ne, my uděláme pár uhlí. Proč to zase řve? My uděláme pár uhlí a jdeme do Netheru. Kde to je zas to uhlí? Před chvilou jsem ho zas viděl víc. Jestli zase slezu a budu tam víc, tak se poseru. On to už seru. Ale proč ta hudba najednou tak řve, kurva? Jdu mrtku. Nevíš, že jsem diamant? No je, seru. Já vím, že to můžu mačkat pomalejc, ale já to mačkám prostě rychlejc. V Netheru nepotřebuješ světlo. A proč ho děláme, kurva? Proč jste to neřekli rovnou, jako? Če, tak jste idioti. Jo, já si tím značím cestu, abys věděl. Kukuti jste čet. Zpěstám píču. Do pece. Jo, já jsem chtěl uhlí do pece, vole. Když nevíš, tak drž hubu. Zpěstám píču, brá. Já jsem myslel, že ho tam potřebujem, proto jsem ho šel, vole, zavalit, ne? Máš furt málo, stačí. Sežene v Netheru, víš co. Aspoň vás taky nemám, jde muž. Tak jo, tak já se tady podívám ještě, když jsem tady. Bacha na skeletony, ty vrť, já jsem full diamond, Karel, tlustý svět, hoši. Jakože nemáte se vůbec čeho bát. Dostanu nás domů bezpečí. Krásnej večer, nadechni se. Cítíš ty kostky? Ha! Uáááá! Sráči. Pojď. Tak pojď! Dejte mi uhlí! Máš uhlí! Dělej, nebo ti z koulí udělám uhlí. Další! No vlastně to je jak sraček, počkej ty vole, počkej. No těhčí, ty vole. Tam mám portál, takže domov je někde tady. To je kousíček tohle. Máš fudy, a čeho se bojíš? Nemám čas ztrácet čas a hlavně nebudu ztrácet chleba a stejky po cestě. Na to se můžu vysrat. Na minule jsme byli v piči s jídlem nebo s něčím v tom Netheru. Já si nemůžu vzpomenout, co mě tam tak vyjebalo. Jestli jídlo nebo v oblečení nebo... No ne, ty ne. Takhle bouchni. Ten má nejvíc uhlí. Z toho týka padá uhlí nebo flint? Samé používej shift. Ani jedno, aha.
Bobe a Johne, klídek, jsem doma. Dejte si ptačí zob. Hele, jste ptáci. Sežeňte si svoje jídlo. Tak. Málo jídla si měl. Musí dát pozor. Takže. Chlapečci moji. Hele, jestli tady budete takhle hvízdat, tak vám nakopu prdel. Já si potřebuju vyrobit šípy. Takže to je takhle a dám tam kámen nebo železo, nebo co tam mám dát. To mám taky ranec jako. Flint a peří, aha, tak to jsme úplně v piči. To tak to je dost drahý jako ne. Flint, stick a peříčko. Cože, vole? To je dost mastná kundovina. Chleba. Takže chleba je v pohodě. Mám udělat ještě nějaký jídlo z chleba. Melon nemůžu žrát. Z čeho je chleba? Melon můžu žrát, ukáž. To máme jít z melounu. Proč to nechce žrát? To je nějaký nejedlej meloun, hoši, tenhle on nechce. Víc síc mi nechcem. Z čeho uděláme chleba? Z víc síc? Ne, ne. Má fůl. A jo. Počkám, zkouším. No, tak to je na hovno. Seru na melou. Ono stačí běhat, abych měl hlad? Aha. To neznám. Když se na mě podíváš, může ti to být jiný. Jo, já myslel, že tohle mě sebere jídlo. Tak se nezlobte. Zdár, jdu posekat. Můžu lopatou čet, jste s tím v pohodě. Rukou. Mně se nechce zasazovat znova čet. No jasně, přesně. Abych s váma nemohl mít nějakou vesnici. Teď jsem si tady kvůli vám rozbil. Jasně, idiot. Zorej políčko znova, nemám orač. Fakt nemám. Hej, vy máte taky dobrý haluze, víte? Jako tady bych to zoral, no. Potřebuji nějakou hou, není tady. V chatu. Excuse me. To je valba, že hou je jakože štětka, jako a pak to. Zajímavý. Zár, chceš ptáku? Če, co jsem udělal? Z čeho se vyrábí chleba? Jak se to dělá? Pičo. Mám nejvíc chleba, ochu. Jenom jeden? Druhý? Třetí? A ještě udělám. Jeden. Ty vole, ochu, jsem nachlebovaný. Teď opečem meso ještě.
čem se opíká maso? Můžu tady v peci. Můžu. Můžu ne. A už ani nevím, v čem se to dělá. Chvilku jsem to nehrál a už normálně, jak kdyby... Už jakoby zapomínáš, vole. Hele, je koul a charcoal. Co je lepší na jakoby, co tam jako dá, co je lepší palivo? Koul nebo charcoal? Je to stejný, jo. Nemá, jako nemá to vůbec vliv, jako. Je to jedno. Ok, jste stejně, vole, nabiflovaný. Pálíme vít. No a tady klacky. Takže klacky nepotřebuju sebou, tolik klacků ne. Kost taky nepotřebuju. Peří nepotřebuju. Neříkejte někdo, že peří potřebujete. Teď uklidím do inventáře. Uklidím si to, jak chci. Udělám tady v tom bordel. Hele, mám cooked pork chop. Mám tady steak a steak udělám jídlo. Syrovej salmon, silový... Co to je? Jo, to je kopr. Kopr nežeru. Oak log, ten si tady taky sklidím. Letter. It's rain, man. Takže já si chci tady dát jídlo. Hodně jídla, takže boom, chci vidět, jak jsme na tom s jídlem. Ten banán nechci, ten melon, ten neberu, nuda. Nuda. Tyhle jídla máme, ranec, děj, kůře, ty vole, slepici. Hele, vejce, to mám hodit vozem, ne, jste říkali. Neter už. Se chystám, ne, ty vole! Když jsi na dlouhej vejlet, jdeš, vole, bez zavázaných bod, nebo co? Z té slepice mohlo něco padnout. Počkej, jak jsem to udělal? Týpek mi minule řekl, že když hodím slepicu kuře tamto vozem, tak budu mít z toho slepicu nebo něco takového, si pamatuju. Nedějte se mě kokotačet, vole. No je někdy, no a jak to máš vyzkoušet, tak mám vědět, že je zrovna ta chvíle, jako. Bytečně moc jídla máš. To ti povím. Jo? Nikdy není nic jako zbytečně moc jídla. Kde jsi to slyšel? Chceš to vajce pro mě poprosit? Já vajce prosím. Nebo já jakoby jídlo si doma nějaký nechám. Necháme doma třeba 10, 15 chlebů. A 5 stejků. Ještě udělám na označení cesty stick. Stick dick. Já vím, že si říkáte, že to je na kokot. Ale já potřebuju, to je jako důležitý torč, ne? Já to hodnotím jako věc, která se nám hodí na cestu, víš co, to jsou jakoby drobky, který necháváš za sebou, aby ses dostal domů. Klikej rychle. Ono, jsi krávo. 64, to stačí. Hej, já vám ty výšelky zeberu. Fakt vám je zeberu. Už. Takže vůl tady taky nechám. Dívej, já jsem to dal tam, kam to patří. A borec řekl, ať si sebou vemu zlato. Mám si ho vzít. Já tam nechci ho, radši. Mám vzít jako nugetku, nebo normální. Jakože syrový. Počkejte, a co je to normální? Jakože gold ingot, nebo raw gold? Zase o to přijdem, čet, do prdele. A vemem si sebou cobblestone, na týpek říká pro bezpečí, jako. Tak to si jo. Tam není, jo. To tam není, tady ty věci. No nic. On my way. Kluci, Bobe a Johne, nevím, který je který. Vrátím se domů. S pokladem. Zatím zdár. A vodu nepotřebuju, ta mi stejně vyschne, ale vemu si ju. Jdeme. Proč mám v ruce, kurva, trávu? Jsem to zase zebral, že jo? Tak jdeme.
Chyň tu vodu a jídlo, oni jsou najezený, už mě uklidněte. Teda se uklidněte. Minule jsme tam už došli tam, kam jsme potřebovali. Ty papoušci jsou dávno najezený, čet. Vole, vy mě fakt, vy jste idioti, víte, že jsem nemocný na hlavu, ty vole. Nemůžu tam nechat do prdele nenažraný papoušky, jste fakt idioti, čet. Já musím jim dát najíst a nevím, co se jim dává. Já nevím, jak se krmějí, já jsem na to zapomněl. No a jak teď mu dám jídlo? Nebo jak se ho krmí? Oni nechcou semeno. Sušenku, a kde ho mám vzít, jako? Jste normální. Kikni levím, já ho bouchnu. Ty debile! Okamžitě ho zaban. Ty čuráku. Bobe! Sorry! Promiň, jak se schoval, ty píčo! Ty se nechce breče, ty kokote! Jak mu dám sušenku? Če, teď mu musím dát sušenku, nebo se rozplaču. Odbanuj ho, no. Pumpkin semínkama. No, káha mu dám melun. Mě je na piču. Myslím, se mě plakat, kurva. Dám mu melun, jestli si nevím melun, tak se zaseru. Dej si melun, brácho. Ježiš, jak je zmatený, to mu úplně mrdlo. On se jde schovat do sklepa, chudák. Neboj, na. A je v piči. Bobe! Bobe! To se špiča. Kde je? Dejte mi to semeno, já ho přivolám. Kde mám ty semena melounový? Na! Kurva, co mám v ruce? Já ho mám na rameni. Či to mám na rameni? Bobe! Na. Čet, on nechce slepice, teda on nechce to semeno. Z čeho se vyrábí sušenka, kurva? Čet, nebo... Biskit. No, kde mám vzít cocoa beans, vy magoři, vole. On nemá hlad. Sušenka by ho zabila. Vy zmrdi. Hle, do mě klidně rejpejte. Ale nechte moje ptáky. Já jim tady nechám semena. A když budou chtít, tak si vemu. Bobe, promiň! Jo, on je na mě. Bobe, zůstaň! Je doma, Bob? Zůstaň! On za mnou půjde furt. Bobe, pojď dom! Kurva, to jsou. A sedni. Tak. Kurva, vole, to jsou starosti, vole. To bylo horší než netter. No, si povíme asi to. Už na vás seru, čet. Do mě se serte, vy idioti, ale do mých papauchů. Kurva, vole, do prdele. Hele, magor. Co mě nabereš, proč? Se něčemu divit, blbče, jsem tam chtěl nechat papouchům. Kde je ten portál? Let's go. Nevím, proč tam jdem, ale jdu tam. Držte se, bude to jízda. Já mám dost blbej tady v les, jakoby.
upřímně. Tak. Ty a tudy, já jsem chtěl říct, štěstí, že jsme si tady nechali tu cestu, ale já jsem minule spadl. Oh. Čau svojčáku. Jsem čekal, že se ozveš. Bobby. Oh. A teď. Ta cesta. Tam si bude jednoduchá. Vydržte, já si upamatuju. Nebojte se. Mám fakt dobrý orientační smysl. Kurva. To nevadí, nic se neděje. Tak a přišli jsme nějakou dírou. Tamhle ti prasomrdi do mě teda nejdou, jo, díky ty helmě. Hell yes. Pojď sundat ty lava kap D. Ticho buď. Jo, tady jsme prošli. A decid, tady jsme prošli. Tady mám všechno připravený, vole. Co to je, vole? A tamhle to je. Skurvenej ohnivej puding, vole. Jumpuju. Tak teď jsem se pochcal. Nebudu lhát. Nebudu lhát, pochcal jsem se. Pochcal jsem se, reálně. Tohle bylo hotovo. To bylo hotovo, hoši. Nebudu lhát, tohle bylo v piči. To jsem hochu nečekal. To hochu... Tady už šlo o koule, tohle bylo o hubu, solidně, jako krutě. Co se vy tady rozprcáváte furt, kurva, jako tiktokeři, vole, vás je furt víc, vás je furt víc, vole! Těch čiju to rašnu. Čím se běhá? Shiftem, že jo? Tady můžu rašnout a skočit, ne? Pičo, mám trošku strach, začínám mít pocený dlaně. Jak jsem se tudy dostal, pryč tady odsaď? To už nesrete, vole! Proč nejsem dokrmený, mě tady hrozně ubíhá jídlo. Jak jsem se sem dostal? Štěstí, že jsem natěžil... cobblestone. Au. Lipte mě, prdel. Kurva, idiot. Tak už jsme blízko. Co tady za mnou chčíješ? Ty pičo, to je nějaký velký, ne? Já si pamatuju tu cestu, je to tamhle. Tady to jsem prorašoval. Tady vrčej divný, ne, čup. Jsme tady. Jsme tady.
Jsem tu. Nerozbíjet spawner, vím. Čau, mám zlatou helmu, nemůžeš nic. Tak. Tak a počkejte, chat. Znovu, pro co sem jdu? Já vím, že tady mám bejt a zapomněl jsem, z černých kostlivců jdu pro něco. Z někoho jdu pro něco. A jsou to černý kostlivci. Ten spawner se tady asi znova neobjevil, že? Když jsem ho skurvil. Ne černý. Jak ne černý? Ale ty kostlivci jsou černý. Jsou to ti, co hází ten oheň. Dobře. My jsme jich pak našli hodně přece. Někde. A co mi tady hrozí za nebezpečí? Největší? Já mám strach, vy idiotičet. Tady už ne. To je prostě tady v té budově, ne? Už si je slyšel. Čet, já jsem zmatený, kurva! Jsem tady nebyl 2 měsíce. Z těch koulí, co padají z těch magma kubů, si můžeš udělat fire resistant potion. Hovno. Mně se chce chcát, chat. Mně se chce čůrat. Hej, mrtka! To není spawner, ne? Kačer noc, skurvenej. Máme blaze rod. Ej! Víc. Pojď. Ty pičo, ten je vzteklej. Čet, ten je nasraný. To je na životy! Čet, co to je na životy? A jo, on mě proklel. Nebo něco. Tohle mě minule dojebalo, co mám dělat? To mě minule sundalo. Čet. Dobrý, ale kdyby do mě na... Oni do mě minule bouchlo jich třeba 5. No jasný, klokmene. Ale seš čurák, do papoušku se mě neser. Ale když mě takhle pochčije... Co to tady kurva je? Nějaká řepačet. Vy kecáte, já to nebudu brát. Já vás chčiju. To mě zas tady na mě vyběhnou nějaký nasraný zmutovaný piče. Čím to mám natěžit? Rukou, to je úplně jedno. Nemám tam šlapat? Nemůžu tam šlapat ani na tu zem? Můžu tam šlápnout? Čo mám stíhy? Třeba tou rukou to jede, ale... Nevím, čeho se bojím, tady furt na mě vrčí nějaká píča, schýzuje mě to. Co s tím mám dělat teď, kurva? Čiže mě se chce močit, já už to nedávám. Já se jdu vychcat. Držte účet. Jak vypadá ten spavner? Já to, nebo to zase rozbiju. Tohle mám nervy. Jak je to velký, jako tady ta jeskyně, když tady nikdo není?
budou vědět, kudy jdu. Já si to pamatuju. Tak jdeme nahoru, minule jsme jich potkali fakt... Ale... Co to je, Jet? Já se tady bojím rozbíjet i zdi, že rozbiju nějakou pičovinu, co mě zabije. To je zlato. Je to zlato. Hovno. Piče, tady nebudu přece sbírat sedla, kurva. Strčte si do prdele koně, že já na tohle seru nějaký koňský armor, jestli mě nebudu jebat bato. Je to k hovnu, ne? To je bludiště. To seru. Čet, já tady nebudu rozbíjet žádný stěny, nebudu tady rozbíjet žádný střechy, nebudu kopat kousek do zdi, nebudu. Nebudu. Může to být špatně generovaný. Ne, nebude. Já jdu ven, minule jsme to našli. Já si pa... Jakože na tu střechu by bylo dobrý jít. Hele, hele. Chcáč. Jdem do něj. Tady jsme byli, tamhle jsme byli v těžkých problémech. Těžkých problémech. Já nesmím trefit to prase, že jo? Jakmile trefím prase, jsme v prdeli. Moje mrtky, vole, co tady hrajete na mě? Shit! Že jsem se netrefil, že jsem se netrefil! Ty piču hochu, tak asi on tam vleze, letět viděl z toho! Pochcal jsem se. To bylo fakt štěstí, hochu, že jsem idiot, co nemá aim. Zdravím, Kájo a Chat. Tady něco málo na tento poklidný večerní stream. Jo, jsem úplně v klidu. Jsem úplně v klidu, brácho. Fileusku, děkuji. Ne, já jsem v klidu. Pičo, už mě mrdáš, ty robinevý mrdanej. Kde? Tady něco ohoří. Slyším oheň? Kde tady barbecue? Fileusku, děkuju. Jo, jo, chlapci, čau. Vázle. Ohohoho! Čau, kundy! Nic. Čo, oni dávají kotel, ne? Ono z nich taky nemusí nic padat takhle. To je pěkný průser. Můžu rozbít tu stěnu, já se tady kurva bojím všeho. Pičo. Čet, já se snažím bránit, ale oni jsou divoký. Idiote. A proč tak cinká? Ne! Pojď zpátky! Tady spavner není. Dělej ke mně. No, šikula. Pojď ty pokémone. Máš nic, že? Máme jeden. To je blbý. Chvilku ryb štít. Vy idioti, čet, proč jste si mi neřekli, ať vemu víc štítu? Vy jste na to zapomněli, já jsem se ptal, co potřebujem. Čet, vy idioti, vy jste fakt pepegy. Ne, tak já vím, že já vás mám rád, ale tak kurva, já si to neuvědomil, ne. Co mám dělat teď, jako co budem dělat? Jak si tady vyrobíme štít? Jsem ti to, když si, tak jsem to neviděl, no. Souřadnice do portálu nepotřebujem. Vylez už, ty idioté. No, dobrý.
Já se omlouvám, chat, já sorry, já nejsem dokonalý, promiň. Černý kostlivec, toho nemám rád. Viděl jsem oči. A ne dvoje, ale čtyři. A teď šestery. Ty vole, tak přiletíš se, nebo? Tady jsme dojebali ten spavner minule. Jste taky neuvědomili, Jsme v kůndě. Víš, kdyby tady byla nějaká místnostka s 10 těma věcma. Čet, co se tady děje? Co to je tohle, kurva? To je nějaký vosí hnízdo pochcaný. Že jo, z toho vyletě nějaký strašně zmutovaný ohnivík, na to chčiju. To je světlo. Tady něco hoří. Mám to rozbít? Tu stěnu? Někde tady jsou. On mě zhodí, chat, a jsem mrtvej. Tady jich jak hoven. V klidu, uklidni se. Všechno dobrý, všechno je dobrý. Neboj, neboj. Zvládnem to. Ticho, chat, já jsem nervózní, kurva. Tam máš fakt schody. Kde? A. Já myslel, že chcete, abych je vyrobil. Ty pičo. Takže nesmím zničit tu píčovinu, já to vidím. Dávám si na to pozor, chat. Dávám si na to opravdu pozor. Ale já nevidím, nevidím, ty píčo! Čet! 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 Čet, nalej vodu! Nalej na mě vodu! Žer ještě! Nám padl jeden ten věc. Myslím, to není, proč žereš chleba? Protože chat řekl, ať si vemu chleba, kurva, dám si muflon. To by se hodili šípy, já mám! Tak já jo, jdu na to. Ha, jste v píči kundy! Ale odkaď? Znič oheň. Jak? Tady jich jak hoven! Tady vás je tady jak hoven! Nebojte, nebojte. Já to nafarmím, nafarmíme to. Už mám tři. Zvládnem. Za chvíli nemám štít, to je jediný problém. Mrtko. Ale vodka to do mě sereš! Ukaž se! Já už tady chci uklizeno! Aaaaaaaau! Čet! Čet! Čet!
Jsou nervy, kurva. O, kolik se jich tam bude spawnovat do hajzlu, dívej se! Já tam proto nemůžu ani jít? Ještě nechat přemnožit. Já se snažím! Nemůžu za to, že šuka jak ohnivý. Dobrý, to je ono. To je asi odkaď, on tady do mě se sere, nějaká mrtka někde, z prdele! Super! Čau, chlape. Zdar! Čau, brácho, díky moc! Vy chcáčové! Odkaď seš! Seru! Čet, já to nestíhám. To nejde. Já nemám štít. Jak vyrobíme štít? Hodnem rychle. Torčka na spawner nepomůže. Tady asi ne. Železo, který nemáš. Super. Cením. Jsou zase přemnožený ty kundy. Teď se mi sklidil, rychle, polutovat, dobrý, clear, ha, clear! Chcáči, pochcanej, vymrdanej, mrtko. Tamhle, věc. Dělej. Ty čo si běbeš? Vem to, kurva. Ne, dobrý. Osvětli ten spawner, to nepomáhá. To tady nefunguje, světlo prej. Máme toho 6, čest, máme toho 6. 6 ho máme. Buďte v klidu. Musíš mu hned nandat. Hned. Máme další? Ne, já někam to padlo. Dropnu to. Kam? Dole to je není. Není. Já jsem to slyšel, něco dropl, ale tohle asi ne. O kurva. Hej, ale ten spawner, on je nespawnuje jenom tady. On je dá tamhle za roh, víš co? Někam. No, tak to jsem pičičet. Já ani nevidím. Teď to dropnu. Tati! Já se s tebe neposeru! 8. Tamhle toho bych potřeboval nějak vyjebat. Kurva. Tvá tě seru, ty mrtko! Štít? Není. Je. Zniš jak mozkovor, kurva! 8. Cože? Pojď! Kurva, moc vidím, nevidím. Nevidím, moc věcí, moc lidí. Chciu tě, to dám, chciu vás všechny, a čes! Devět.
Nervy. A nemám šípy. Nevadí, nebojte, jsme fuldu na to, jo? Kudy! Kundo lítací. Pojď, mrtko, skurno. Co seš, nějaký železnej? Hádej! 10, pičo, ještě si vás dám, Viku. Potřebuji 37, co to meleš, ty magore? Neklikej tak rychle, já neumím, ne. Já jsem zahodil meč. 37? Tak to jsme si hochu neřekli. Týpek mi řekl, že 10, vole. Co to je za kšek, ty vole, vás je tady zase jak hoven. Vy jste se zas přemnožili. Vy kundy. Mám jich 13, vole. Pojď. Močále. Jsem full diavy chcáči. Myslíte, že se z vás pochčiju? Slez! Už nejsi Fuldia. Jsem. Já nemám helmu. Čet, my nemáme helmu! Co? A jak to mám udělat? Haha, štěstí, že jsem Minecraftíř, vole. Mám tam ještě jít. Ještě jeden rush? Tak pojď, vole! Dej mě ještě! Jestli teď zdechnu, tak jsem fakt čurák, čet! Totální, ale! Čet! Mám jich 14. Dáme 15, ty vole, když už jsme tady, ne? Ty pičo! Seru na to. Asi na to seru. A je to fakt důležitý, mám vzít ještě jednu, oka. Tak pojď! Pojď! Já to mačkám rychle, schválně! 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 Ono stačí 7, to mi říkáš, teď ty naprostej magor. Mi tiká oko. Čím víc, tím líp. Tak v pohodě, máme rezervu. Jako, já můžu furt tady makat. Štít už podle mě nemáme, máme. Jako, teď do vodka, to do mě nachcal. Já je chci do 15. Ale teď už je to hodně nebezpečný. Jako hodně nebezpečný. Teď už je to jenom pro těžký Minecrafťáky, vole! Ne, čet! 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 Já už to fakt seru.